Dámy a pánové, Sportál v roce 2021, ano, je tomu tak. Toto je Portál Reloaded, je to víceméně fanouškovský mod, který přináší do starého dobrého portálu všechno to, co máme rádi, samozřejmě i cestování časem. A ono tady bylo už pár takových počínů, nicméně tento je pravděpodobně ten největší a cestování časem je neuvěřitelná zábava. A je to, a bude vás bolet mozek, jste připraveni na bolest mozku? Dobrá, takže co tady máme? Čudlík, který musím zmáčknout a vyjedu, OK, dobrá. Tady další čudlík, který já ani nemůžu vylézt, nicméně máme tady zelenou bránu, kterou my můžeme projít časem. Teď, dámy a pánové, se nacházíme 20 nebo 25 let v budoucnosti, kde, jak vidíte, to tady nezažilo úplně dobré časy, ale shodou okolností se nám zbořila tahle sranda a my můžeme zmáčknout nyní čudlík. OK. Zmáčkli jsme čudlík. Kocka! Aha! Máme tady kostku a teďka přijde ta zábavná fáze, protože my když máme tady kostku, tak to znamená, že ji ale nemáme v minulosti, protože budoucnost se stala až po tomhle. To znamená, že já jsem tenhle čudlík zmáčkal za 25 let, proto tady ta kostka není. A tím pádem já musím vzít tuhle kostku z budoucnosti, kterou můžu přesunout do minulosti a dle mého si udělat schod a zmáčknout kostku v přítomnosti, ale tím, že zmáčknu kostku v přítomnosti, naruším časoprostorový tok a ta kostka, kterou jsem vzal z budoucnosti, nemohla být v první řadě v budoucnosti, protože byla v minulosti jinde a tím pádem jsem ji nezmáčkal až za 25 let, ale teď a tím pádem spadne a tahle zmizí. To je síla, co? V podstatě to funguje velmi jednoduše. Já kdybych se rozhodl, že kostkou projdu do minulosti, tak se to nepodaří. Nicméně, co se podaří, je, že já když kostku umístím, tak s ní nikdo 20 let nehne. A ona zůstane tak, jak je. Nicméně, pokud půjdu do budoucnosti a pohnu z ní kamkoliv jinam, tak se nic nestane z minulosti, protože teda, rozumím tomu toku, no tak jsem rád, že jsme si to teda objasnili, OK. Co tady teda máme? Máme tady čudlík. A já vám ukážu tady tenhle následnou problematiku, jo. Já když vyjdu nahoru, tak hádám, že tady budu potřebovat ještě jeden čudlík. Super. A abych tenhle čudlík zmáčkl, tak budu potřebovat, wait, co to je tady tohle? Tohle jako nemá být zmáčknuté, aby to bylo aktivované, nebo co to je? Tohle nemá být zmáčknuté, aby to bylo aktivované. Takže já kdybych se donesl druhou kostku z budoucnosti, což jak říkám, můžu. Já si ještě změním nastavení citlivosti s dovolením. Už jsem to tak 30krát s tím hnul a vždycky se mi zdá, že to furt není dobré. Tak musím. A jak tohle uděláme? No, ono to nebude tak těžké. Protože my když uděláme... Počkej. Musíme se zamyslet. Jo. Já myslím, že když uděláme tohle, že já tuhle kostku umístím sem. OK, to je kostka z přítomnosti. A já teďka půjdu do budoucnosti a ta kostka bude umístěna na stejném bodě tamhle vzadu. Protože tady 20 let ležela, že jo? Takže já to teďka vezmu a půjdeme zpátky do minulosti. Umístíme kostku z budoucnosti tady. To jsem úplně nechtěl. Wait, co se aha, ono se to pohlo. Aha. Tohle jsem nečekal, že se pohne. OK, uděláme to jinak. To znamená, že uděláme to tady. Tady si myslím, že to máme umístit. Takže to uděláme ještě jednou. Kostka z budoucnosti se přesunula samozřejmě úplně pryč. Vezmeme ji tady, ležela tady krásně, jo, prach na ní padal. Naprostá nádhera. Já si ji teda s dovolením vezmu a umístíme ji na čudlí. A co to znamená, je, že v budoucnosti se něco změnilo, ale ne v přítomnosti. To znamená, my pořád máme dvě kostky. Ale ta změna spočívá v tom, že já když vlezu po těchto schodech a vezmu tuto kostku, tak naruším časoprostorový tok a ta kostka tady v první řadě z budoucnosti nemohla být, protože jsem s ní pohnul, takže ona zmizí, schody se sesunou, aktivuje se brána a já mám čudlí. Není to brutální? Good. By now, you hopefully understand the concept of cause and effect and how cubes behave in different timelines. Now, let's move on to something more interesting. Jsem teda zvědav, co to bude. Musím říct, že to je velmi zajímavě zpracovaná celá hra. Má to takový ten portál feel, není to úplně taková ta klasická Valve kvalita, kterou samozřejmě znáte, GLaDOS a skvělé psaní tým portálu asi nikdo nenahradí, ale je to dobrý pokus a je to moc hezky uděláno a já si myslím, že, jak říkám, jsme teďka úplně na začátku, jo, takže on nám teďka se začne vykládat něco. Ale... Go on, pick it up. Já nevím, jestli chci. This marvelous device will allow you to place three different portals. For now, however, to introduce you to the concept of portals in different timelines, the time portals will be placed for you.
Tak, portály pořád fungují, tak fungují. Dobrý, máme teda evidentně nějaký nový portal device, který má klasické dva portály a pak má ještě jeden, nebo časový. Tam je čas. Takže já, čím se zapíná? Pojď. Já bych to mohl udělat takhle. Ahoj, jsem tady. Jsem na té druhé straně. Teď se můžu... Ten portál tady držel celý 20 let? OK. Tím pádem, my když to uděláme takhle, že já umístím ten portál... A proč bych to měl dělat takhle? Placed in the present will appear on the same surface in the future. Oh my god, to si já stranu, ne? Tady je další tahle zeď. Takže v tom případě... Počkej. Modrý sem, skočíme dolů, přesuneme se do minulosti. Teďka modrý sem, přesuneme se za tu bariéru, oranžový... Jo, dobrý, to je oranžový sem. Počkej. Portál umístěný v budoucnosti nepřepíše portál v minulosti. To snad ne. To nedám. To je tak jednu místnost od naprostým mentálním zhroucením. Means not only knowing where to place your portals, but also when. Oh my god, co po mě chcete? Dobrá. Máme se dostat tamhle? Fajn, tak půjdeme. Budeme teda sem, jak kdyby normální portál nebyl dost složitý. Dobrá, zamysleme se nad tím. Jsem teďka v budoucnosti. O, pro Kristovi rány. Jo, nemají to tady moc dobré. Please ignore that. The decay of this facility over the past 20 years may have caused the destruction of some portal surfaces. Try to find a way around this. OK, takže ono se nám teďka tady rozbilo sklo, když já se dostanu do minulosti. Čím se zapíná? Já vůbec nevím, čím se zapíná ten portál, on mi to neřekl čudlík. Blue Mouse 3. No teď jo. Tak, OK, tak to nemáme dělat ručně, máme teďka zapnout čas. Teď se vrátíme v časem do přítomnosti, kde je tohle sklo ještě rozbité. A nahoře máme tady pád. Tam v budoucnosti je? Jo, je, ale je tady bariéra. Takže abych se dostal tady, takže takhle a sem. No jo, jenomže oni nejsou spojené, protože jeden je z budoucnosti a jeden je z minulosti. Teď si úplně nejsem jistý, ale máme druhý time portál, kterým se můžeme dostat zpátky v čase sem, do doby, kdy ještě všechno bylo v pořádku. Ale co jsem tím získal? Vole. Počkej, já když... OK, takže ten portál tady v minulosti zůstane. Takže já teoreticky... A co jsem tímhle získal? Oh my god, tahle hra. Počkej. Jak se... Já vůbec nevím. Jak se tohle stalo? Teda, už tomu rozumím, ale ty vole. No tak tohle bylo ale absolutní štěstí. Because time portals exist in exactly the same location in both timelines. They can only be placed on surfaces which are intact in both the present and the future. Tak z tohle jsem se nic nenaučil. This next chamber will involve the concept of momentum-based traveling through portals. You go in fast, you come out fast. Simple enough. Oh, Kriste, pane. Dobrá, tak tam předchozí místnost teda byla naprostá halus. To jsem teda jako fakt nechtěl. Nebo ne, nechtěl. Chtěl, ale... Nějak se to... OK, to nepůjde, budeme potřebovat od někud jinut. Co, kdybychom se nejdříve dostali... Očkej, máme modrej tady. Ne, špatně jsem to udělal. Takže... Oranžový sem. Tak, tohle znám, tohle umím. Teďka musíme dát portál. Počkej, já máme ten oranžový, takže tady máme modrý portál. Skočíme dolů. Tak. No to jsem se proletěl, ale nikam jsem se nedostal. Takže tady máme další portál. To mi neříkej, že to mám udělat nějak úplně 4D, ty vole.
Ty vole, lidi, já nevím, jestli z toho máte taky guláš, jako mám já, ale... Dobrý, pojďme zkusit tohle. Tak. Touching the material emancipation grills will cause any ordinary portal to fizzle. Time portals are not affected. If a portal closes in the present, it will also close in the future. So think about where and when to pass through them. Počkej, ale já jsem teďka něco přišel. Já si myslím, že vím, jak to mám udělat. Ale teda ani trošku mě to netěší, protože tohle jako... OK, takže počkej, já myslím, že já musím udělat portál tady a tady. Skočit dolů a proletět. Pochopitelně to nejde. Proto my to musíme udělat v minulosti. Ježišmarja. Tady udělal jsem právě na mozku uzel. Moment. My potřebujeme udělat ten skok zde. Protože já když umístím portál tady a pak nějakým záhadným způsobem tam. Já se musím dostat tam. Ale v budoucnosti. Takže ten portál je tady. Dobré. Takže já... Oh my god. Takže počkej, já půjdu do minulosti. Teda, pardon, do budoucnosti. Tady hodíme oranžový portál, ten se nepřepsal v přítomnosti, skočím, půjdu sem, nejsem, půjdu sem, teďka modrý je tady, takže oranžový, tak, a teďka já se vrátím zpátky do... Ne. Ne, počkej, takhle. Zapneme temporální portál, půjdeme sem, skočíme vlastně oranžová semhle, proletím, co to bylo za lacinej prolet? Ještě jednou. Hej! Skoč pořádně. Tak, ale! Tak, modrá je dole, oranžová je tady. Tohle je v přítomnosti. Která ovlivňuje budoucnost, ale budoucnost neovlivňuje přítomnost, takže já když teďka skočím tady dolů zpátky a projedu časem, tak si ty portály můžu pohybovat s nima, jak se mi lehce a oni v přítomnosti zůstanou pořád stejné. Co znamená, já se teďka musím jenom dostat... No jo, ale tady je ten blbinec. Na to jsem nepomyslel. Ale počkej, já tím blbincem projedu v přítomnosti, teda v budoucnosti, moment, já to půjde, to půjde. Já tím blbincem projedu v přítomnosti, ale ne v minulosti. Takže... Nemůžu tak obskočit? Takže v minulosti by pořád měli být aktivní, no ne? A taky, že jsou! Teď to nesmím podělat. No ty vole, já už víc nehraju! Víc už nebudu hrát! Now that you know all the essentials, oh my how God. About shooting some time portals of your own? Počkej, my teďka budeme střílet portály. Ne, já víc nejdu. Dámy a pánové, tak tohle je hra Portal Reloaded. Neuvěřitelně zajímavý titul. Jak říkám, trošku je to... Já teďka, když půjdu do kuchyně si nalít vodu, tak budu přemýšlet, jestli už jsem to náhodou neudělal, jestli mi rozumíte, to je takováhle, to vám přepíše teda hlavu. Nicméně doporučuji to vyzkoušet, je to úplně zdarma a jak vidíte, je to velmi, velmi hezky udělané hádanky, které jsou teda opravdu velmi high-tech. No a když my se dostaneme teda do další místnosti, kterou tady máme, tak bychom měli být schopni... Time portal activation force field. This field will activate and deactivate your ability to shoot time portals. Ježiš, takže teď si můžu cestovat, jak se mi zase. Your portals or destroy cubes. Great. The following chamber will combine all the elements you have learned so far. Ne. Good luck solving your first test while shooting three different portals. No nic, dámy a pánové, doporučuji si to zkoušet, je to super, jsem rád, že jsem na to přišel, nebudeme pokoušet osud ještě jednou. Díky moc, že jste tady dneska byli, doufám, že se vám hra líbila, mějte se naprosto krásně a pacha na časové konzumy.